jeho excelenci mimořádného a splnomocněného velvyslance České republiky ve Slovenské republice pana Tomáše Tuhého. Jste opravdu velmi aktivní, protože jste udělali kus velké práce a za to vám chci touto cestou poděkovat. Určitě se těším, až tady tuto knihu, kterou za malou chvíli budete mít k dispozici, budete mít u sebe, budete si to moci v tom listovat, vzpomínat a samozřejmě dívat se i na to, co tady po nás se dostává. Krstí se jenom jedno. A to bylo uděláno Košický. Já jsem řekl, že bych byl velice rád, aby tato kniha se mohla uvíct do života tu, v Litovských Mikuláších.